stáří Vařičková. Dnes je speciální den s rodinami a také poslední celý den CSM Hradce Králové. A právě těchto témat se naše otázky budou týkat. Tak pojďme na to. Kolik členů rodiny tě přijel na CSM navštívit? Žádný nepřijel. Všichni zůstali doma. Dneska 4. 5. Dneska ani jeden, ale já už jsem tady od začátku se starším bráchou a mladší ségrou, takže jako rodina tady jsme. Tak já tu mám ségru, takže 0. Ségra tu byla se mnou od začátku. Asi přivedu to. Je psal, volal tatínek, že přijeli synka s maminkou. Takže 2. A ještě k tomu tady mám asi 3 sourozence. Ani jeden. Celkem 0. Ani nikdo. Jenom já. No, jenom je sourozence, takže 3. Žádný. 3. Žádný. Přesná 0. Žádný. Žádný. Moje sestra. A mě nikdo nepřijel navštívit. 6. Jak plánujete strávit dnešní odpoledne? Bohužel odjezdem. Cestou domů. To ještě nevím, ale přišli za mnou 2 řeholní sestřičky ze Španělska a že mají program, tak to mě docela zaujalo. Jdu si dát páčinku s nutelou a se šláčkou. Já teďkom zajdu na mši a pak někde půjdeme asi do města s kamarády. Ještě mám naplánované 2 přednášky, doufám, že obě stihnu. No tak vzhledem k tomu, že je to poslední den, tak každopádně tady kousek ve stánku pro scholy, protože tam je vždycky úplně skvělá party, zpíváme tam právě písničky ze zpěvníku pro scholy, takže rozhodně tam jiná volba není. Asi s kamarádama, co jsem tady poznala. Jdu na workshop, jak mít šťastnější život. Odezdem domů a loučením. Na nějaký tvořivý dílny a potom na přednášku. S kamarádama. Asi spíš s kamarády. S kamarádama, tak. Na přednášce a s kamarády. S lidma. Kamarády a na přednášce. Dneska půjdu na přednášku Mužské srdce. Dneska odjíždím a po cestě se stavím na Megáč. Já si budu užívat poslední chvíle CSMka, jelikož odjíždím do Rakouska s rodinou, takže určitě taky s přáteli budu. Co nebo koho bys na CSM určitě nechtěla nechat? Tak my jsme tady celá jako parta vlastně našeho spolča z naší farnosti a pár těch lidí mám jako na starost nezletilé, takže to by byl asi trošku průšvih, takže minimálně ty. Tak kamarády, za který mám zodpovědnost a taky muž tak s Bohem. Určitě kamarádi. Spacák. Tak já jsem na začátku pobytu ztratila sluchátka a ty bych velmi ráda našla, takže by bylo fajn, kdybych je tady nenechala. No, no tak takové ty důležité věci. Kamarády, peněženku, boty, kelímek a tak. Nechci zapomenout na lidi a zážitky s býma blízkýma. A já určitě nechci ztratit svůj klobouk, Gabriele. Včerejší večer chval se skupinou SPčka, to bylo fakt superový, a taky mý kamarády, který jsem tady potkala. Nechtěla bych zapomenout na tu komunitu, co jsme měli na té diskuzní skupince. Na mše a na Godzone. Určitě tady ty všechny zážitky, byl to ten neuvěřitelný zážitek tady. Kamarády. Nové kamarády. Tady tyhle 2. Mně to jsou určitě lidi kolem mě a celkově nechci zapomenout na tenhle program, co se tady děl. Na celkový lidi. Nový lidi, které jsem poznala a taky nějaký lidi z mojí diskuzní skupinky. Nechci zapomenout určitě na tu super atmosféru a na tu hudbu. Samozřejmě nové lidi, který jsem poznal, všichni byli úplně super. Děkuji jim za všechny zážitky, co jsem tady s nima mohl prožít a taky za mé přátelé, co tady se mnou byli. Děkujeme všem zúčastným za jejich odpovědi a my se s vámi dnes loučíme již naposled, protože tohle bylo poslední naše zpravodajství. Od mikrofonu zdraví Sáří Vařečková a za kamerou zdraví Samuel Konvička. Ahoj a ať se vám daří! A pozor, naše účastnice si připravila otázku pro redaktorku, takže pojďte na to. Já mám otázku, proč nebo k čemu slouží tady ta vařečka, která je připla k tomu mikrofonu? Protože to vlastně skrývá moji identitu. Já jsem Sáří Vařečková a právě proto jsem si na mikrofon připevnila tuto vařečku krásnou. A vysvětlíme i, proč se můj kolega jmenuje Samuel Konvička, protože když drží kameru, tak to drží jak konev a jako kdyby šel zalívat, tak proto je to Samuel Konvička. Zdravíme tímto. Děkujeme.